Pro nás se to v minulém kole vlastně všechno rozuzlilo a dneska jsme potřebovali ten zápas odehrát tak, aby jsme zapojili všechny hráče. Jak se říká, nemělo to už ten správný náboj. Nicméně pogratulujem domácím vítězství, hlavně za výkon v druhé třetině si ho zasloužil. My to vlastně taky měli rozhodlý, ale my jsme si chtěli naklonit diváky, protože v posledních zápasech jsme si je moc na svou stranu nedali. No a po první třetině jsme byli úplně rozčarovaní, protože jsme byli bez pohybu. Prostě jako když to hráče nebaví, tak jsme se dost rozčílili o třetinu a jsme rádi, že to přineslo ovoce. Samozřejmě víme to, co tady říká Tonda, že tady chybělo, já nevím, 5 hráčů a že neměli o co hrát, ale přesto jsme rádi, že jsme prostě se zvedli a dobrým pohybem nějak ten výsledek překlopili na naší stranu.